Jenom Libovi se bírá. To mě nefotil, ale natáčí. To je moje milá. Kdyby já měla. To je. Podali se až na mou. Cízlivá, ale Já mám Napiš si to, co stýzlivá. alkohol. nedělá svý. Kdyby já měl alkohol, požil bych se až na mou. Měl jsem holku, že měla mě ráda, měl jsem jo, ona měla kamaráda, kdyby Alkohol. já možná bych se, Jako. a já mám pol, a sebou mě bolí alkohol, všechny rány stojí, kdyby já měl To bude na YouTube. požil bych se, Jako mou. já mám pol, a sebou mě bolí alkohol. Vidíš před kamerou, ne? Kdyby já měl alkohol. Showman. Show. Neměla mě ráda, měl jsem jo, ona měla kamaráda. Kdyby já měl alkohol, tak já požil bych se až a sebou mě bolí alkohol. Kraj zlý, kdyby Alkohol. Baterka vypadla. Tohle, kolik to máš? 16 megapixelů? 13. Celku. To To je Full HD, kamaráde. a možná bych se až na mol. Já mám vol, a tebou mě bolí alkohol. Všichni rádi stojí, kdyby já měl alkohol, já možná bych se až na mol. Mašina. To vypnul už, jo? To vypnul už, jo? Jo, než ne?